Ahoj, vítejte u dnešního videa, který bude haul a bude tentokrát čistě fashion. První kousek, který vám chci ukázat a který mi doma leží už nějakou dobu, jsou boty. Tyhle kotníkové boty jsem koupila v CCC na podzim a myslela jsem si, že je začnu nosit hned. Jenže k tomu nedošlo, pak napadl sníh a řekla jsem si, že je teda odložím zase spíš na to brzké jaro. Strašně se mi líbí ta barva, která je tmavě hnědá, takže bude dobře kombinovatelná. A co se mi ještě víc líbilo na těch botech, a což byl taky důvod, asi proč jsem si je koupila, tak byla tahle ta krásná motýlková aplikace a ten detail tady tohoto visacího přívěsku. Kolik mě boty stály, už si nepamatuji, ale většinou si v CCC boty kupuju do 800 korun, takže předpokládám, že i tyhle ty stály kolem 800-900, protože já, která boty ničí a která si většinou okope hned při prvním nošení, prostě nejsem ochotná za ně dávat nějakou horentní sumu. A tyhle ty botičky předpokládám, že taky vydrží jednu sezónu, takže předpokládám, že stály do té tisícovky. Takže kousek číslo jedna, tyhle ty botičky. Druhý kousek, který vám chci ukázat a který jste už mohli vidět buď to na Instagramu a nebo tuším už i na Facebooku, je sako z Reserved, které vypadá takto. Já musím říct, že jsem červené sako zháněla strašně dlouho a vždycky se mi buď to nelíbila úplně barva, anebo hlavně materiál. Já už jsem nechtěla takový ten jakoby teplákový, co se hned ošoupe a je žmulkovaný, ale chtěla jsem něco klasičtějšího a něco, co víc vydrží. A tenhle to mi připomíná, bych řekla, ne Manchester, já teda popravdě nevím, jak ten materiál nazvat, já se podívám, co tam je napsaný. Je tam, jestli to tady teda bude někde. Tak klasická bavlna a polyester, takže to mi nic moc neřekne. Ale je fakt takový bytelnější, takže by mohlo víc vydržet. A co se mi moc líbí, tak je tenhle ten detail na loktech, který tomu saku dodává takový jezdecký šmrnc, takže když ho mám jako kozačkám, tak si říkám, že bych mohla jít akorát tak jezdit na koně. Ale moc se mi líbí, protože je hezký jak do práce, tak třeba když půjdu někam do kina, na večeři. A hlavně, když vyměním třeba rifle za sukni, tak mám zase jiný outfit. A prostě je to takový univerzální, krásný červený sáčko z Reserved. Další kousek je Stezka FNF. A je to tenhle ten topík, který má teda docela hluboký véčkový výstřih. A moc se mi líbí tahle ta aplikace zlatého zipu. Což vypadá rafinovaně. Je volnější, což je super, protože já mám ráda, když přes tu zimu mám ty trička tak nějak, aby mi kryly ty ledviny, když ty úplný trička mají tendenci se občas hnout nahoru. A tohle je strašně lehonký, takže ideální třeba i na zimu pod svetr nebo potom v létě bude skvěle, protože bude pěkně větrat, profoukne. A akorát jediná nevýhoda, teda, která je u tohoto trička, je, že si strašně mačká. Takže i když ho vyžehlím, tak pokud ho nedám hned na ramínko, tak pak vypadá, kdybych ho vytáhla krávy slony. Když ještě zůstaneme u značky FNF, tak bych vám chtěla ukázat další kousek, které jsou tyhle ty krásné rifle. Jsou žíhané, jsou už takové do šeda a jejich výhoda je, že jsou elastické. Jsou úplně super. A obepnou to lítko tak krásně, že když si dáte kozačku, tak tam nemáte takový to hrozný naškrabatělý, ale jsou pěkné, úplé. A nejlepší na nich byla cena, protože tyhle ty skvělé rifle mi stály 220 korun. No nekup to. Dalšímu kousku říkám tak trochu dva v jednom, protože když jsem si koupila jedno, potřebovala jsem nutně druhé a vlastně to potřebuju prostě dohromady. Koupila jsem si opět v Reserved tenhle ten kaki topík, svetýrek, který je lehce průhledný, takže jsem pod něj potřebovala tílko, protože nejsem ten typ, co by si troufl jít jen tak s podprsenkou a s takovým poloprůhledným svetříkem. Hlavně třeba do práce se to nehodí. A kde koupit ideální tílko pod takovýhle průhledný topíky, tak já vám doporučuji H&M. H&M a jejich kolekce Basic je naprosto dokonalá. Je levná, je to z kvalitního materiálu, mají neuvěřitelný výběr barev, je prostě úžasná, vydrží, neníčí se to třeba na třetí oprání, prostě pořád to vypadá hezky. A právě tam jsem koupila tílko.
basic tílko k tomuhle topíku, vidíte, že i ty barvy prostě jsou skoro totožné, takže když to mám pod tím, tak to vypadá moc hezky. To tílko má takové střední široké ramínka. Je to bavlněný, je to prostě úžasný takový, jako pěkný, je to strašně příjemný a musím říct, že tohoto tílka mám už asi 4-5 barev a určitě nekončím, protože jsou fakt pecka, stojí asi 150 korun, což je naprosto dokonalé. A pokud třeba hledáte i jednoduchý trička, tak tam zajděte, protože my mají multipaky, kdy máte třeba dvě trička za 250 korun. Nebo mají trička s třičtvrtečním rukávem kolem 240 korun. Takže fakt pokud hledáte základní basic kousky, utíkejte do H&M a tam si koupte. Takže tahle ta dvojkombinace, která říkám dva v jednom, je další kousek. No a poslední kousek, kterému říkám kup roku 2015, je kabát. Strašně dlouho jsem zháněla kabát, chtěla jsem teda původně zimní, ale ten jsem nesehnala. A potom jsem v H&Mku sehnala naprosto dokonalý, pro mě dokonalý, černý kabát. Úplně jednoduchý, obyčejný, tady má dvě kapsy na každé straně, jednu. Má rovný zip. Úplně prostě jednoduchý, klasický, žádné zbytečné nějaké aplikace, tady má takhle zip. A má takhle krásně řetízek na pověšení, což je super, protože ty látkové jsou takové jako, já bych to řekla, nic moc. Tohle zase tomu dává o trošku level nahoru. A je strašně příjemný, krásně se nosí, je úplně prostě dokonalý. Je teda do teplejšího počasí, takže na jaro, na léto. A naprosto skvěle k němu vypadají takový ty různý velký šály, který máte prostě nahňácený, tak ten je pro ně ideální. A pokud se ten kabát rozepnete, tak tomu já říkám třešnička na dortu, protože je naprosto, naprosto prostě bomba. A co byla bomba, tak to byla i cena, protože tenhle ten kabát jsem koupila za 500 korun. A musím prásknout, že se ho koupila i má sestra, protože jsme se nemohli dohodnout, jestli si ho nechá ona nebo já. Tak jsme se ho prostě vzali. A to by bylo z dnešního haulu všechno. Myslím, že se mi toho tady docela sešlo dost. A už teď, když se podívám na hromádku, kde mám další novinky, tak myslím, že další haul na sebe nechá dlouho čekat. Vy mi napište nebo mi postujte fotky, co jste si vypořídili v poslední době, co vám udělalo radost. Případně mi napište, jestli se vám líbilo něco z mýho kousku, nebo naopak, co vůbec není váš styl. A já se na vás budu těšit zase někdy u dalšího videa. Pa, pa!